これはあったかもしれないもう一つの思い出。やっと会えましたわ、天城姉さま。アズールレーン、花田映る不可避の残響、指揮官を待ってますわ。こんにちは、みんな。おはれ、アズールレーンのエヴェント、クリスム、エコース、ニャクシタクシー。あ、エヴェント začal 23. dubna, končí 6. 5. Neboť v tomto eventu, který byl před rokem, se nám znova po roce vrátila postava Amagi, která má vysoký, nebo má, je těžké jí získat, takže Drobrej na ní je teďka trochu zvýšený a je těžké jí získat. Jedná se o sestru Akagi a Kagi, ale ne úplně v tom slova smyslu, že co se týče klasy, neboť Akagi a Kaga jsou letadlové lodě a Amagi je bitevní křižník. Co se stalo Amagi, pokud nevíte, tak doporučuji si to vyhledat, co se s ní stalo, co se týče Azur Lane, jako té postavy, proč se tam vůbec nějak nevyskytuje, jak už Crossway, jenom výjimečně, nebo v anime, pokud jste viděli, může tam vysvětlené, já jsem ještě do teď neviděl, tak možná víte, neboť Amagi je vlastně byl za císařství v Japonsku, za druhé světové války, bitevní křižník, který měl být postavený, bohužel stavba tohoto křižníku byla zrušena, no a tím pádem ve hře Azurno je to udělané tak, že prostě jestli zemřela ta postava, nebo co se jí stalo, není vysvětleno. Není to, jak jsem říkal, sestra Akagi a Akagi jako podle té třídy, je to spíš jako, že se o ně jako, že se jich zastane, že je potrestá, když něco pokazí. A nic jiného bych tomu neřekl, teďka neřekne, tak když, no to je jedno vlastně, nebudu do toho hrabat víc, pokud chcete víc o ní vědět, najděte si to, já vám víc radši prozrazovat nebudu. Co se týče toho, takže Event Supply, můžete sbírat ty medaile, můžete získat za to zpět buď v buildu nebo tady v shopu Kagu, je to druhý typ Kagi, v době vlastně ještě když to řekneme tak, Amagi, neboť co jsem se díval, co doopravdy, teďka mluvím doopravdické stavbě té Amagi, že když byla zrušena ta stavba té lodě, tak ty díly se nevyhodily a použili se na stavbu letadlové lodě Kagi. Takže prostě v tom příběhu Azur Lane je to docela zajímavé, jak ta Kaga vznikla, když, jo, nechci do toho hrabat, je to docela zajímavé, když si přečtete o reálných lodích, jak byly postaveny, a potom když zahrajete tu hru Azur Lane, ten příběhy, tam je to trochu samozřejmě musí být jinak, ale je to docela zajímavé. Co se týče, tu máme event, mám ho rozehraný, samozřejmě na začátku každého dne ty eventy se resetují, že můžete dostat 3x více těch bodů. No a když jdeme tady, tak máme build, kde můžete získat kromě Amagi vlastně tu Kagu, kterou můžete získat v shopu, plus další lodě, které zde vidíte. Na build bude zvlášť videjko, zkusím udělat se trochu zas for fun, jako to bylo u Taihou. Co se týče Taihou, tak je tady pořád, mám 80 cubes, těch 80 cubes půjde jenom na tyhle event postavy a budu se s ním snažit získat Amagi. Zbývající cubes se budu snažit dát na Taihou, která též limitovaná. No, protože někteří mi psali, že použili hodně cubes, někteří tam psali, že použili málo cubes, takže ale většina psala, že více. Ten drop rate je tam prostě, já nevím, na Taihou třeba tam je teďka 7% a supere, tady je kolik na tu Amagi, tež 7%, ale to neznamená, že prostě každý dostane. No, uvidíme v tom videu. Jinak nic jiného, kromě toho přibyly i v shopu skiny, ale ty skiny s tím nemají nic společného, nebo víte, že to jsou letní skiny. Ale ty skiny tady se vrátily, jsou na vlastně postavy, počkej, tady ta je myslím nová. A pro ty IT vstávající postavy, které už jsou ve hře, těžko říct.
Co se týče té Amagi, prostě tu musím mít, chci mít. Sami jste mohli aj vidět nějaké for fun videa, pokud hraje Stepanovka Azur Lane, kde bylo třeba video, že ochraňte ten úsměr a tak. Pokud jste viděli anime sérii, tak taky asi pochopíte. No nic, já jdu si vyzvednout Kagu BB. Co se týče, jestli tahle ta Kaga. Jestli ta Kaga je lepší než ta, která tam je, ta dřívější, nebo tady ta BB Kaga, nevím. Můžeme se podívat, já se podívám, kdo byl dříve, si Kaga nebo Akagi. Kaga byla postavená, když to, teď to neberu podle těch postav ve hře, ale v reálných lodí. 1920 a Akagi byla tež 19, ta byla zahrána 1920, ale 1925, takže těžko říct. Prostě to jsou dvě bitevní lodě Akagi a Kaga, ale Kaga má v sobě jak kdyby součástky z a Magi. Takhle to, co se týká reálných lodí. Co se týká lodních dívek, tam je to jinak. Tak, ještě si dáme jednou. Takže jsem ji získal znova. Samozřejmě hodí se víckrát, protože abyste mohli mít break, potřebujete už ty super rare postavy. Ale pro tu danou postavu buď to musí být ta stejná, anebo to musí být ta neutrální, co tam je. Jinak nevím, co bych řekl. Zase, co se týče eventu, daleko jsem se nedostal. Když ten event splníte, tak ještě si můžem ukázat, tak můžete dostat do prčíte, to tady je mission, tady tu speciální sošku do vaší basky nebo domku pro ty postavy, což se mi nikdy ještě nepodařilo. Prostě mám tolik postav, ale nemám je prostě tak vylepšený a dané na ně ty vybavení tak, aby to prostě odehráli. Už to hraju automaticky, nehraju to manuálně, ale to už by... Když už prostě ty eventy těší, tak už se snažím to hrát já manuálně, ne automaticky, jak to mám teďka. Co říct dál? Ti z vás, co hráli event, tak můžete, co si o eventu myslíte, nějaké vaše názory, napady, co se stalo s Amagi, jak to vlastně z ní bylo. Nemusíte to přímo napsat do komentářů, to někomu nevyzradíte, nebo můžete napsat odkaz. Nebo zhruba to říct, abyste to všem nevyzradili. Je to zajímavý a možná i smutný příběh, co se týče v této sérii Azur Lane, ale prostě, když už se tam vrátila, tak tam je ten příběh, který je ten event, tak tam to je možná vysvětlené, co se s ní stalo, ale já už to nepamatuju, protože už jsem to hned samo odehrál, ten hlavní příběhový event, jak to začalo a postup, a tady ty další, co hrajou, tak už prostě ty Hardmode a Expert, to už prostě máte, poté se vám to odemkne, abyste expili a máte nějakou šanci získat na další postavy. Nebo když se podívám, sorry za klikání myšky v pozadí, pokud to tady najdu, jak je drop rate, kde můžete získat nějakou postavu. Tak, když dám main, tady je 23. Chris Kos, tak prostě... Tady v popisku budete mít i na odkaz na Azur Lane Wiki, na ten přesně na tenhle ten event. Jaké postavy tady jsou prostě nové, limitované skiny, tam jsou i letní do toho a plus ty další skiny, které už prostě v té hře byly. No a pak tu máte drop ratey, by tu měly být někde, že jo, Kagu, jako super BB můžete získat v příběhovém eventu B3D3, boss. Not only, takže boss fightu jenom u bosse a Hatakaze A3B2C3D2. Kromě toho tam můžete získat i další zbraně a vybavení. Doporučuju se podívat na tu stránku a teď někdo řekne, no jo, ty to video vydáš v době, kdy už to ani ten event nebude. Budu se snažit to vydat ještě 2 dny nebo den před ukončením eventu, abyste i vy ostatní mohli mít příležitost. Pokud byste neznali Azur Lane Wiki, ať vám to může pomoct. Samozřejmě to neplatí jenom po letce event, pokud bude na další eventy budou, tak a budu vědět, že vás to zajímá a chcete poradit, nebo vás chcete, abych to dopředu natáčel, líbí se vám ty videa, tak bych to dříve natočil a dal do popisku ten odkaz, kde prostě to máte úplně tady, jak to mám na počítači, spuštěný úplně do podrobného zepsané.
a pomůže vám to. Takže ještě jednou, to by byl event, který se jmenuje Crimson Echoes, nějak tak, a kde se nám vrátila speciální super postava Amagi, což je bitevní křižník. A co se týče buildu na ní a na ostatní postavy, si uvidíte pár dní po tenhle s tím videu, nebo ho natočím zvlášť bez komentáře, taky trochu for fun jak u Taiho. No, a to je asi všecko. No, Eugen nám tu ještě mi tu se mnou si musel popovídat. A to by bylo asi všecko z tohoto eventu. Já doufám, pokud se vám videoko líbilo a budete mít zájem o další takové event videa a své názory na tu postavu a cokoliv na to můžete taky napsat. Já taky, ale budu rád, když napíšete build za pár dní. Vydám taky. No a pokud jste získali Amagi, to spíš napište u toho build videa. Můžete i tady. A to je ode mě z hry Azur nevše. Ještě jsem zapomněl zmínit, a mě to hned napadlo po videu a i v tom průběhu toho, co jsem kecel, že co se týče té Kagi BB, tak není to ten rozdíl mezi tu původní, co tam v té hře byla Kagou, a tady tu Kagou BB je, že ta původní je letadlová loď, neboť má, je sestavena z Amagi, když to tak řekneme, nebo tak, jak to v reálu je. A Kaga BB je bitevní loď, těžká bitevní loď, není to bitevní křížník, myslím, měla by to být Heavy Cruise, těžká bitevní, no jak tak prostě, díva se hrajou o Rovorships, tak asi budou vědět, já jsem si to zapomněl, je to prostě, není to křížník, ale měla by to být ta druhá možnost. Má to i, když podíváte se na ty lodě, má tu červené označení, což křižníky by měly být, jestli jsem teď za celou dobu, jsem možná teď to blbě měl v hlavě a myslel si to, že ty žluté ikonky jsou bitevní křižníky, červené jsou heavy cruise, což jsou, no jak to říct, ten překlad vůbec teď si nemůžu vybavit. Jo, takže jsem si to našel, tak jsem si to dobře myslel. Cruiser, nebo jak se to moje anglické vyslovení, tak to znáte, křížník, a Heavy Cruiser, ježišmarja, tak je bitevní loď, by to mělo být v překladu, takže není to, to je ten rozdíl. Klasická Kaga, ta původní letadlová loď, Kaga BB, nebo Mio BB, je Heavy Cruiser, nebo bitevní, v češtině bitevní loď. To je, co jsem chtěl ještě zmínit, taky jsem to mohl dát normálně ve videu, ne to tak zase na přeskáčku. To je ode mě teď už definitivně vše a já se s vámi loučím a do šikry, čau.